Krásný dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u pokračování druhého podcastu s Pierrem Laše, s psychologem, spisovatelem, a povídáme si na téma archetypů, nevědomí a co s tím a jak nám to ovlivňuje náš život. Pierre, ahoj. Ahoj, dobrý den. Děkuji, že jsi dorazil i na druhý díl. A my rovnou budeme pokračovat tam, kde skončil ten první, mm. kdy si povídal krásný příběh o šamanovi, který přicestoval z dálky a přidal se k uskupení lidí, kteří chtěli léčit zemi a byl trošku překvapen, co tam vlastně dělá nebo nedělá. A ta diskuze končila o tom, co je vlastně důležité. a jedna věc je, že máme tady k našemu životu vlastně všechno, co potřebujeme, veškeré zdroje, ale druhá věc je, že s nimi neumíme pracovat. Ano, přesně tak. A možná, že vlastně můžeme navázat i v tom smyslu, že my jsme předtím trochu rozlišovali mezi podvědomím a nevědomím. A já bych řekl, že když se člověk, dokud se člověk pohybuje v tom podvědomí, tak je jako automobil, který jede od jedné benzínové pumpy k druhý, protože jeho nádrž jaksi e, postrádá to palivo, tím pohybem. A proto v podvědomém světě lidi vlastně jenom bojovou energii, oni vlastně, je to smutný, ale v podstatě nic jiného nedělají. Jsou v situacích a jenom chtějí z té situace výjít líp. A když ten druhý z ní jde hůř, tak tenhle člověk nabral trochu paliva do svý nádrže a může zase jít o pár metrů dál. Zatímco, když se dostane ke skutečnému zdroji, tak je to jako kdyby ten automobil byl naladěný na slunce, který mu pořád poskytuje energii a on nemusí jezdit od jedné stanice k druhé, protože jede to, co ho pohání, je ta podstata. Je stejné jako malý dítě. Má tolik energie a tolik entuziasmu a tolik vnitřního štěstí, že je opravdu jako to dítě. A tohle je pro mě teď to, co si si myslím, že je velmi zajímavý téma, protože těch lidí, kteří aktuálně jsou jako velmi vyčerpaní uh, a jsou na nějakých limitech fyzických i psychických je velmi mnoho. Já jsem s chodou okolností před měsícem spustila kurz Restart energie pro vyčerpané ženy, protože sama jsem si tímhletím tématem prošla a jedna z věcí, já myslím si, že dost koreluje s tím, co si teďkon zmínil, tak je ta, že já sama si uvědomuju, kolik jsem historicky vedla jako boju za všechno možný mm -hmm. a kolik mě to stálo energie. Jo. A dneska naopak tu potřebu nemám vůbec, tak nějak to jako pozoruju. Často mývám i období, kdy vlastně nemám chuť ani mluvit. Teď jsem to měla krásně mezi Vánocema, uh, jsem se tak jako stáhla i vlastně jako od přátel, ale bylo to opravdu o tom, že já jsem jako neměla potřebu komunikovat mm -hmm. a mluvit a sdílet a uh, spíš jsem si tak nějak jako se někde napojila jako uvnitř sebe a bylo mi v tom vlastně dobře. A je fakt, že tohle jsou stavy, které jsem historicky neznala, že tam uh, to to jako krátkodobý uspokojení vzniklo, když to řeknu voškivě z toho, že jsem jako přečurala někoho jiného. Ano, ano, ano. <laughs> jo? A že to je takovým jako charakteristickým znakem téhle doby, No jenomže tam se dostáváme přesně k tomu, co se musí odehrát, aby teda se člověk napojil na ten svůj vlastní zdroj a nepotřeboval k tomu ty ostatní. A jestli je možný to bez bolesti, protože já jsem typický příklad toho, že já jsem jako šla přes velkou vnitřní bolest, přes velkou vnitřní práci a jestli je to něco, pro co já se jako můžu dobrovolně rozhodnout a nemusím mě k tomu přivést covid, vážná nemoc, krách, úmrtí dítěte, no. rozvod a tak dále, protože já mám pocit, že jako většina lidí musí projít nějakou takovou jako katarzí, která se odehraje proto, aby teda ta duše jako opravdu získala ten prostor a vydrala se na povrch a pak teda ten člověk s tím nějak líp nebo hůř se pere. Já, já tuhle otázku taky vlastně dostávám dost často, protože jsem přesvědčený o tom, že bez té bolesti a bez toho utrpení se nikam nemůžeme posunout. Možná je to i zkušenost terapeuta, jo? Za mnou málo kdo přijde, aby mi sděloval, jak je šťastný, Ale e, já mám takový dojem, že to je obecná zkušenost a že pokud člověk jako není k tomu fakt donucen, tou svojí vnitřní skrytou částí, tak s většinou fakt nic neudělá. Zároveň bych nechtěl vylučovat e, hy, hypotetický příklady lidí, kteří pak samozřejmě spíše vzniká otázka, proč se narodili. Kteří už se narodili s takovou láskou k moudrosti, že tohle fakt nepotřebují. Indiáni říkají, že je cesta moudrosti a cesta nutnosti. Jestliže jdu cestou moudrosti, pak předcházím potížím ještě dřív, než nastanou a řeklo by se, že tam by někde byl ten člověk fakt probuzený. Skutečně jako probuzený, vědomý člověk. Ale já sám žádného takového neznám. Znám hodně, který si to o sobě myslejí, ale ty já do toho nepočítám. Ale e, lidi, kteří jdou spíš cestou nutnosti, rozlišují v tom smyslu, že dobře, tvrdý náraz už jako byl, žádný tvrdší už třeba být nemusí, protože už nechci to pustit tak daleko, tu vzdálenost, vzdálit se od sebe tak daleko, jako, jako teda, když to utrpení už fakt bylo nesnesitelné. A tak se udržují nějak, na nějaké cestě v pokoře k tomu děkuju, nepotřebuju jako takovýhle utrpení. Ano, někdy se spletu, někdy se dokonce trvám na svým omilu, no tak jsem z toho vyveden nějakým jiným typem bolesti nebo nedorozumění, ale já se nějak domnívám, že toto to, to, to je vlastně jako situace člověka na téhle planetě. Mm -hmm. Vlastně jsme, a já si myslím, že i v tom je, že ta zkouška je zajímavá, protože my jsme v podstatě oslepeni. ta bytost jako taková, je potenciálně, mě to jednou někdo vysvětloval, to bylo tak nádherné, říkal, kolika myslíš, jaký, kolika kompetencí se musel vzdát Kristus, když se narodil jako člověk. Já jsem říkal, určitě hodně. A on říkal, 99,99% ,99%. zůstalo mu fakt tisícina jeho kompetencí. A já si myslím, že to je normální lidský stav že my ve své potencialitě, to je to nevědomí, o kterém mluvíme a kterýmu se teďka budeme víc věnovat, těm archetypům, tak vlastně tam někde je ta naše skutečná potencialita. Proto dítě, který se narodí, má omnipotenci. To, my tomu říkáme omnipotence, ale ono vlastně je ještě hodně v těch svých kompetencích. Řekněme, že jeho limity nejsou žádný. Jo, On limit. nemí, že je má. <laughs> Limity se učíme tady. Jo, já si Aha. myslím, že jako tady ta existence je ohromně zajímavá v tom, že se učíme žít v omezenosti. To znamená, jako by nám někdo ucpal zrak, ucpal sluch, přestřih křídla. Přes křídla, spoutal nás, ale to děláme sami sobě, abychom zjistili, jaký to je být spoutaný, jaký to je být omezený, protože potom díky tomu naše potenciály budeme využívat mnohem líp. Jo, tady, já bych řekl, že nejde o to, lidi hodně si myslí nějaká smrt, jo? ona je důležitá, jistě, že ano, ale o osudu naší duše se rozhoduje teď a tady. Jo, proto ty jsi mluvila o té přítomnosti. Teď a tady rozhodujeme o tom, kam naše duše dál postoupí. Hmm. Než půjdeme ještě k těm archetypům, tak teď mi ještě řekni, jakou roli v tom hraje ego, protože já, když si vemu. Uh, to, co jsem žila dřív, to, kdy jsem říkala, že jsem často vedla různý boje a dřív jsem uh, tomu říkala, že jsem ten beránek, co proráží tou hlavou ty zdi, protože jsem ve znamení berana a že dneska už ty růžky mám takový vohoblovaný. <laughs> Ale uh, ten rozdíl v tom tehdy a dneska si já uvědomuji primárně na úrovni těla, někde v tom, co jakoby cítím, protože i tehdy, já jsem jako cítila někde na úrovni těla, že vlastně to, za co bojuje, třeba úplně jinak. <laughs> Ale ono mi to nedovolilo jako pustit. Jo? Mm, mm. A dneska se mi tyhle ty stavy nedějou. Dneska, když se jako vezmu to, co jako cítím někde tady jako vevnitř, tak tam je jako klid. Jo, a už, už mám pocit, že to tam je nějaký jako v souladu. Takže první, co mě zajímá, jak, jakou roli v tom hraje ego, přesně myslím, že s tím asi má co dočinění. Do a pak uh, i v souvislosti s tím, co teď říkám, jestli to jak jako jestli kterým směrem třeba mířím, jestli právě takhle já můžu poznat na úrovni těla, protože hodně mluvíme o prožitkách. Ano. A jedna věc je teda to, co já dělám, nějakou činnost, ale druhá věc je, když ty mluvíš o prožitcích vnitřně, co to jako znamená. Protože já sama pro sebe si to třeba představuji takhle, že já některý signály umím rozpoznat právě takhle jako na úrovni těla. No, já si myslím, že čím, čím, člo, čím blíž má člověk té moudrosti, tím jemnější signály zachytává. To znamená, že jde o to, jak máš rozprostřenou auru, nebo jaký máme rozprostřenou. A když zachytím jako jemný jemnou disonanci, to o tom mě může třeba informovat už jenom sen. No tak samozřejmě, už, a když tomu budu věnovat pozornost a budu to zkoumat, no tak pochopitelně jako předejdu nějakým jako hrubohmotnějším zážitkům. Promiň, teď do toho musím udělat vsuvku, nezapomeň to pokračování, prosím, protože tohle s tou aurou je hodně zajímavý. Já sama jsem vždycky říkala, jako jak to teda je nebo není a uh, byla jsem na festivalu uh, Evolution několik let po sobě a byla tam slečna ze Slovenska, která má jakýsi přístroj, který měří auro. Ano, fotografie přímo, tak, ano. Jo. A já jsem čtyři roky po sobě jsem to absolvovala, po každý jsem dostala jako polaroidovou fotku a bylo to teda neuvěřitelné, samozřejmě, když jsem tam byla poprvé, tak jsem říkala, dobrý, něco mi to jako vyfotilo, jo, jako má to nějaký význam, nemá to význam, uvidíme. A já jsem v tu dobu jako se pokoušela vědomně o nějaký jako změny právě těch věcí, které mě prostě trápily, které jsem věděla, že v tom mém životě nejsou úplně jako vyhovující. A tři roky po sobě jsem se vyfotila, a pokaždý ta fotka vypadala úplně stejně. Ale Aha. jako úplně stejně, kdy ona mi říká, tady prostě napravo máš hodně jako červený, to je jako máš tam moc silnou prostě mužskou energii, a teď jako pokračovala dál. Tři roky po sobě to prostě bylo úplně stejně. Pak přišel ten okamžik, kde já jsem vyhořela, což moji posluchači už ví, protože o tom tady, jako čím jsem procházela v kontextu mých hostů, hovořím pravidelně. A začala jsem procházet tou psychospirituální psycho krizí, kde opravdu jako totální ztráta prostě smyslu a v průběhu dne několikrát za den samovolně jsem se dostávala do různých změných stavů vědomí a podobně. Opravdu jako nebylo to úplně jako jednoduchý období, ale já jsem pak přišla na tu evolution, Ona mi to vyfotila a bylo to úplně jiný. Mm -hmm. A ona, hele, ona vzala tu fotku a ona mi říká, wow, tak tohle vidím, tohle jsem viděla jenom párkrát. Ona říká, vaše duše dokončila cyklus mm -hmm. a začala novej. Uhum. A já jsem říkala, tak to přesně, to jako koresponduje s tím mým pocitem, kde já jsem říkala, já mám pocit, jak když je vlastně nový člověk ve stejném, ve starém těle a starém životě. Ano. Jo. A to byl moment, kdy jsem si říkala, ty ono asi na té auře jako něco bude. Samozřejmě, no. ale musím říct, že to mě teda úplně dojímá, to, co říkáš, jo. to je nádherný. A přeju to každému, já jsem tohle zažil v 28. A a... No a a není to jednoduché. To... Ne, ne, ono, ono, když to člověk prožívá, tak je to strašný. Uhum ale e, ve skutečnosti to je ohromný požehnání, jo. to je to, že se ta bytost odhodlá k té změně, to je prostě úžasný, jo. To gratuluju fakt, jako to je, je skvělé. Ale když se vrátíme k tomu egu, tak e, vlastně řekněme, že když jsme tady mluvili v tom minulém díle o tom, že dítě se dostane do pro něj bezvýchodní situace a v podstatě začne teda jako rozdělí ten, tu pozornost a to vědomí na dva proudy a vzniká to podvědomí a vznikají ty komplexy, tak bychom museli konstatovat, že komplex ego je první, který vzniká. Bez něj by nemohli vzniknout žádný další komplexy. Ono je prvním komplexem vůbec v historii, v duševní historii vzniku podvědomí. A je to ohromná oběť, který to, kterou tu dítě podstupuje podstupuje jí proto, aby přežilo a urve, vyrve vlastně ze svého duchovního srdce kus vědomí, který se stane tím egem. A proto k tomu egu máme takovejhle vztah, proto ho samozřejmě můžeme zaměnit za božství a můžeme ho tak dlouhou dobu prožívat ono může i jako iluzorně ten, tu funkci plnit a dokonce i v gnostické filozofii tahle projekce je, nebo je to, se to objevuje formou projekce toho, že svět stvořil falešný demiurg, který v současné době je nádherný seriál, který se jmenuje, myslím, jeho temné esence, kde jako bojuje lidstvo s tímhle temným demiurgem. A Myslím si, že to je jedna z těch projekcí, už samozřejmě nabírá ohromný rozměr, ale v podstatě ta zkušenost je tato. Vládne falešný Bůh. Je tady jaký vědomí toho, že vládne falešný Bůh a proto vytváří falešný svět falešných hodnot iluzorních. A když potom člověk jde tím, ono totiž ty pohyby probíhají zároveň. My nemůžeme říct, že když zpracuju Komplexy, tak se v objeví archetypy. V duši není v duše není lineární, duše je spíš nelineární, takže tam běž, běží ty situace současně. Ale ve chvíli, kdy uvidím svůj komplex, tak můžu vytušit, že za tím komplexem se skrývá vlastně archetyp. A potom se to postupně může přelývat. Proto to není tak, že ego je to první, čeho se člověk zbavuje. Ego je to poslední, co jsme schopni rozpustit. A tím už se dostáváme do jednoty. Tam už jsem vlastně mimo duální svět. V tu chvíli je člověk v jednotě, pokud rozpustil ego. Já dokonce chystám o tom psát teď nějakou jako studii, protože mm -hmm. i ve snu mě to bylo celý ukázaný, a chtěl bych to přiblížit víc, jako tady tenhle ten proces, jo, Protože se mi zdá, že to rozpouštění ega je něco, co pro tuhle dobu je mimořádně důležité. Důležitý. důležitý. No, mě, když se o tom hovořil, tak mě běželo hlavou zase v souvislosti se mnou. Vždycky samozřejmě si tím, jako si to promítám. A já vlastně v době, kdy jsem začala procházet tou krizí, tak já jsem v tu dobu jezdila po Africe a budovala jsem svůj projekt Redline Expedition, což je cestování, který přispívá k ochraně zvířat a samozřejmě já jsem všechny ty místa jako projela. Pracovala jsem s těma zvířatama a tak. Ono mi to trošku navazuje na to, čím jsme končili ten minulý díl, kdy si uh, mluvil o tom, jak ten šaman se ptal, jestli oni umí jako komunikovat s těma zvířatama, rostlinama a tak. A tohle je jako hodně taky zajímavý vlastně moment, protože já jsem začínala ten projekt, když jsem ještě byla to mý starý já a já jsem vlastně jela do té Afriky a za těma zvířatama. V takovém tom, jako že jsou tady lidi, který ty zvířata jako zabíjejí, a tak musí být ty lidi, kteří zase jim jako pomáhají, aby je chránili. A vlastně jsem k tomu furt přistupovala z té pozice jakoby toho vyššího, vlastně, ten, kdo ví, co je vlastně lepší mm, pro ano, ty ano, zvířata. A v jednom tom místě opravdu se mi stal hodně takový jako silný zážitek. Paradoxně bylo to v, sice v Africe, kde jsem viděla všechny ty exotické divoký zvířata, ale tohle schodu okolností bylo v dětském koutku s beranem. Jo, kdy uh, bylo pozavírat se v tom zařízení, My jsme se, já jsem uh, tam stála, dívali jsme se jeden jakoby do očí a opravdu tam vznikl moment, kdy já jsem se tak jako vpila, dostala jsem se do změněného stavu vědomí mm -hmm. a já jsem opravdu jako věděla, že s tím beranem komunikuju. Jo? A tam se mi co si přehodilo, a od té doby já vlastně vnímám zvířata jako uh, stejně rovný nám. Ano, ano, jo. Mám ano. to opravdu od té doby úplně takhle jako posunutý. Mně se díky tomu úplně změnil i pohled vůbec na tu práci jako záchranářskou a ochranářskou a všechny tyhle ty jakoby věci. A uh, mám jako pocit uh, z toho, co si teď říkal, že vlastně uh, ta ta smrt toho ega, nebo to, jak, jak s náma vlastně to ego funguje, že pak má vlastně vliv teda i na celý tohleto jako širší pojetí a vědomí si svoji vlastní roli na tom světě. Protože třeba u mě tohleto, u mě se to totálně změnilo, úplně posunulo jako někam, kde já jsem měla, že se spoustou lidí to vlastně vůbec nemůžu sdílet, některé ty věci, jak já se dneska dívám jako na svět a na zvířata, že uh, obrovské množství lidí vůbec vlastně nebude chápat, o čem mluvím a řeknou, no ale to jsou jenom zvířata. Ale pro mě to jsou plnohodnotné bytosti a já jsem teď o víkendu byla v zoologické zahradě a já jsem šla od toho jednoho výběhu ke druhému a každý to zvíře, když jsem se podívala do těch očí, tak já tam viděla prostě plnohodnotnou bytost a je jedno, jestli to byla v opice, jestli to byl ten malý kluk, se kterým jsem tam byla od kamarádky, anebo jestli to je můj pes, který ho mám doma. Jo. Takže tam opravdu já jsem začala cítit jako uh, určitý typ jednoty, který do té doby jsem dokázala pochopit na té racionální úrovni, když ano. se o tom hovořilo, ale bylo to mimo prožitek. můj svět a prožitek. Mimo pro ten prožitek, ano. Huh. Takže to taková jako vsuvka k tomu, co si říkal, protože mi to mm, vrátilo zpátky do těch vzpomínek a do těch zase mých jako emocí a do těch mých vlastních prožitků. Ale to je, to je vlastně, já si myslím, já jsem moc rád, že si tady to tady řekla, jo? protože to je ten moment, kdy člověk už je v tom archetypu. Už je tam, už to není pro něj koncept a nějaká představa. Už je to součástí jeho prožitku. Proto já třeba osobně jsem vždycky byl spíš nakloněný tomu jít přes tu zkušenost a klidně se v té zkušenosti i trochu ztratit. A pak si ji třeba pojmenovávat. Než mít jako dopředu povědomost o tom, co mě čeká, protože tam je dost možný, že by záná zkušenost asi ani nedostavila. No já jsem teď právě chtěla říct, protože všechny tyhle ty silné momenty, já jsem si je vlastně nevytvořila. Oni se mi staly. No. A jak teda teď, když chceš se jako posunout dál, tak jak tu zkušenost nebo ten prožitek nějakým způsobem teda řízeně zařídit, když si řeknu, jako chci na sobě pracovat, protože dobře, já teď mě tak napadá, že možná skrze holotropní dýchání, nějaký psychedelika, nějaký takovýhle jako tantrický stavy, že tam asi je něco, kdy se to vynoří. Já hodně pracuji s dechem, mm -hmm. to znamená určitě jako při pravidelným dýchání se vynořují věci. Já cvičím kundalini takže mám tu zkušenost v rámci jako těch meditací a tak dále, že tam k těm stavům taky dochází ale jak to jako zařídit, aby opravdu tenhle ten skokovej posun se mi udál, když o to stojím a nemuselo se to stát samo, tak jak se to dělo mně? No, to je jako podle mě dost podstatná otázka, ale samozřejmě asi člověk musí jít ruku v ruce ta zkušenost s tou reflexí. To znamená, ano, já můžu, teď třeba, když jsme, my jsme si i řekli, že, jo, že, že, se zkusíme víc soustředit na ten archetyp toho anima, u těch, který pro ženy je vlastně určující. Ale ona ono je stejně člověk musí prožívat x let jakousi, jakýsi zajetí v tom animovi, než je schopný si uvědomit a uvidět, co to ten animus je a samozřejmě pak ho třeba uvidět i u sebe a uvidět, jako, jaký omezení mi přináší, ale jaký potenciality v sobě skrývá. To znamená vzít ho skutečně jako partnerský archetyp, ve kterém se žena Setkává s mužstvím jako takovým. Teď jsem právě tě chtěla poprosit, jestli můžeš vydefinovat, protože my tak jako hezky plyneme, ale vlastně jsme si neřekli, co ten, co ten Animus a Anima vlastně jsou. Ano, ano. Tak jestli než půjdeme uh, dál, tak jestli můžeš vlastně tohleto vůbec vydefinovat, co to je. Já teda půjdu, protože navážu na to, o čem jsme mluvili. Nebudu to brát jako úplně od, od začátku, jako myslím pro úplní začátečníky, protože kdo došel v tomhle rozhovoru až sem, tak už bych ho považoval za pokročilejšího zbytek už to má dávno vyprutý. Představme si, že duše, která přichází na tento svět, není polarizovaná ve smyslu pohlavnosti. Já vždycky, když se setkávám se svýma učitelama nebo nějakýma průvodci, tak to vnímám jako bytost. Nikdy to není muž nebo žena. Myslím si, že čím vejš, jsme v těch vibracích, tím je toto zřetelnější. Takže podstata té bytosti, a samozřejmě, kdybychom došli až ke stvořitelské úrovni, tak tam už vůbec nemůžeme mluvit o mužský nebo ženský energii. To je prostě, tam je to, to je proto univerzum. On to spojuje všechny verze. Takže ta bytost, která sem přichází, není polarizovaná, ale protože tenhle ten svět jak si nutí člověka tu bytost, aby se nějak polarizovala. Takže teda, když ty se rozhodneš, že se narodíš do ženského těla, tak co se stane s tvojí mužskou částí? Ona se stane součástí tvýho nevědomí. Proto by se skutečně dalo říct, že žena je bytost, kde v ženském těle je vlastně uvězněná mužská energie. O, mužích bychom museli říct to tež. Je to mužské tělo, ve kterém je uvězněná ženská energie. A samozřejmě, že když toto není reflektované a není s tím pracováno, tak ta žena se může stát poměrně nebezpečnou svýmu okolí, protože její animus, nerealizovaný a nereflektovaný, je vlastně drtivý a ničivý. Myslím si, že je klidně možný si ho představit jako pra člověka, nebo spíš nějakou podivnou bytost s nějakým klackem, který jenom prostě mlátí všechno, co je okolo něj. U té u ženské části v muži je možný si představit jako nějakou prostě jako kráter temnej, do kterého všechno padá a nic se vlastně nevrací. Jo? Proto, proto, muž, který jako podlehnul svý animě, je v podstatě mužem, který, nebo člověkem bytostí, která slouží něco jako ten rybář a ta jeho žena nenasytná. Jo? To je vlastně typický příběh muže, který je ovládaný svojí animou. Typický příběh ženy, která je ovládaná svým animem, je vlastně nějaký druh jako... Buď je to totální mužatka, která prostě, jako jak říkám, mlátí všechno kolem sebe, a nebo, což je taky strašně zajímavý, je to úplný opak, působí jako tichá, velmi nenápadná, rezonující bytost, která ale jako je ohromně nebezpečná, to je, když je jako introvertní, protože jí vlastně se dotkne jenom něco, co rezonuje s archetypem, který jí zajímá a čím je hlouběji tímto jaksi zasažená, v podstatě ji už jí pak zajímá jenom Ježíš Kristus. Proto půjde buď do kláštera, Což je ještě nejbezpečnější řešení, a nebo si toho Ježíše Krista najde jako svého partnera, což je právě velmi nebezpečný. Jí zaujme pouze partner, který v ní vyvolá emoci Ježíše Krista, a když potom zjistí, že to není Ježíš Kristus, což zjistí, tak se mu strašně pomstí. Jo, takže i v tomhle je ten, ten, mužský, jako, jakoby jangový, já bych tomu řekl, jangový princip. Jo. Takže když se vrátím k té jednoduché odpovědi na tu tvoji otázku, animus je jangová energie skrytá v ženském nevědomí. Anima je jinová energie skrytá v mužském vědomí. Teď, no, ale když jsi zmínil uh, ty dva jakoby, uh, příběhy nebo typy, ty, typy tak z toho bych řekla, že se to týká jako malý skupiny žen nebo mužů, jo, že jako tady do toho kláštera a hledá tam toho Ježíše a pak je tam ta jako mužatka, která je prostě zlá a tak ale uh, to mám pocit, že jsou nějaký jako typizovaný jako Extrém, extrémy. Řekni, přesně, ale že mezi tím se to demonstruje jako, uh, úplně jako v mnoha variacích a mnoha teda pod různých jako typech, že jo? To ano, znamená, aby ano. to teď nepůsobilo tak, že jsou to jenom tyhle ty dva jako typy v tom extrému. Uh, ale naopak, my jsme to vybrali, protože uh, ty ze své praxe Jsi říkal, že máš tu zkušenost, že hodně my tady jako lidi jsme neprošli všema těma vývojovými fázema a máme to opravdu jako hodně v nevědomí, ať toho animuse nebo tu animu, ale je to něco, co nám brání k tomu, aby jsme žili jako své spokojené životy a aby jsme se posouvali nějakým způsobem dál. No řekněme, že žena se nestane dámou, když neintegruje svýho anima nebo v té míře, ve který integrovala svýho anima, se stává dámou. Stejně tak ten muž se gentlemanem stává v míře, ve který je schopen integrovat svoji animu. Já ti teď schválně dám zase příklad jako sebe, jo? Jestli, jestli, to je jako ono, jestli jsem tě dobře pochopila. Uh, já jsem uh, dlouhá léta uh, vlastně jako navazovala proměrně jako problematický vztahy, kdy jsem opakovaně si vybírala muže, který sice na první pohled vypadali, že jsou jako úspěšnější než ale pak se vždycky ukázalo, že jsou výrazně slabší. A že já jsem ten, kdo je vlastně podporuje a jsem jako v tom vztahu ten, kdo jako dává, jo? To je jedna věc. Uh, druhá věc uh, já jsem byla velmi jako úspěšná v tom, co ještě pořád jako přisuzujeme stále jako ty mužský roli, to znamená uh, ta kariéra, uh, dosahování výsledků, i tak jakože uh, kolegové z branže, protože jsem pracovala ve financích v tu dobu, jako to byl hodně mužský obor, tak vždycky říkali, pojď kam, čo ty můžeš, ty pojď mezi nás chlapy, ty patříš k nám, jo, a tak jako takový ty vtípky. A dokonce já jsem měla období, kdy občas mi to jako ulítlo a mluvila jsem o sobě v mužském rodě. Mm – -hmm. Jo? A opravdu jsem jako cítila, že mám vlastně mnohem víc mužský energie, než teda ženský. A dost mě to jako vnitřně samozřejmě trápilo, a potom, mém přerodu, se to jako otočilo, tohle to jako hodně zmizelo, ale taky mi zmizel takový ten opravdu jako ten drive. Ten a, na bránu. Přesně. A ta tvrdost a to, co jsem tam jako měla. Dramaticky se mi jako zvýšila citlivost, emocionalita a tak dále a tak dále. To znamená, má ta, ta změna toho, jak jsem se cítila tehdy, jak se cítím teď. Kdybych to měla říct, ten předtím jsem byla muž, teď jsem žena. Opravdu bych to takhle jako řekla, mm -hmm, jo. Mm -hmm. A já když jsem hodně, jako když jsem hledala tu cestu z toho, protože jsem věděla, že se jako necítím prostě dobře, že tam něco, uh, něco tam je prostě špatně, nebo já nevím, špatně, uh, prostě to neodpovídá tomu, jak bych se jako chtěla cítit. Není tam ta, ta harmonie. Jo, není přesně, to, ano. přesně, že tam nebyla ta harmonie. A hledala jsem a zkoušela jsem všechno možné od uh, konstelací, kineziologií, jo, těch věcí bylo obrovské množství. A hodně silný moment byl u dvou konstelací, kdy já jsem opravdu jako vlastně si tam sama přišla na to a viděla jsem tam, že já na jedné straně velmi jako obdivu vlastně tátu, a který byl poměrně jako dominantní, úspěšný podnikatel a tak, měl fakt obrovské schopnosti a dokázal spoustu věcí a tak. A zároveň, ale uh, že vlastně nechci být jako ta máma, která byla do určitý míry jako velmi nesvobodná mm. a byla v tom područí vlastně toho táty. To znamená, pro mě být ženou bylo rovnítko s tou slabostí, nesvobodou, omezením, neplněním si snů a tak dále. To znamená, já jsem měla vlastně v té energii toho mýho táty, aniž bych si toho jako plnohodnotně byla vědoma. Zároveň vlastně to dosahování těch pozic v té kariéře a tak dále, to budování firmy pro mě znamenalo bezpečí, protože já jsem všechny měla v pozici podřízených. Jo? Do toho jsem si vybírala ty muže, který byť na první pohled nevypadali, nakonec se vždycky ukázalo, že jsou jako slabší. Jo? A musím říct, že úplně šokový moment přišel, když já jsem v té konstelaci jako měla přijít za mámou, něco jí věnovat a obejmout ji. Hele, my jsme tu konstelaci zasekli na dvě hodiny, protože hmm. já nebyla schopná udělat krok vpřed. Jo, prostě neuvěřitelný. A tohle jako tohle rozpoznání. Vlastně i... odpor k ženství jako takový Jo, jo. A mm -hmm. to rozpoznání vlastně té dynamiky, kterou jsem tam měla, kdy někde, ale vlastně v hloubce, za tím, co tam bylo, že muž pro mě znamená nebezpečí, že? Já jakmile budu ženou, tak to znamená, že jsem jako slabá a mám tam to nebezpečí ze strany muže. To znamená, všechny ty situace, které já jsem tvořila v tom životě, byly ty, kterými mi měly zajistit vlastně to bezpečí a tu rovnosti mužem. Ano. Jo. Rovná se kontrola. Přesně, jo moc, kontrola že jo, a tak dále. Takže tohle třeba pro mě byl obrovský jako silný moment, který dal do pohybu spoustu věcí. Já jsem si pak upravila jako vztah e, s mámou, e, narovnala jsem si to jako státu ve smyslu toho, že jsem byla schopná se mu poprvé v životě postavit. Mm -hmm. jo. E, s mámou jsme ten vztah dali dohromady. Ma, typově si vybírám teď úplně jiný partnery. To znamená, úplně to změnilo vlastně všechno tenhle ten okamžik. Je tohle, co teď popisu, příkladem toho nespracovaného animuse? Ano, ano. A já jsem úplně vděčný za to, jak to nádherně popisuješ, jo? Protože to je, to je, to je, to by se mohlo prostě rovnou dostat do nějaký učebnice. Takhle to je, jo? A je to, a řekl bych, že to je jako přesně vlastně popsaná ta disharmonie, kdy je to jak nepochopený ženství, tak nepochopený mužství. A pochopitelně jsou to obrazy, se kterými se setkáváme dnes a denně, jo? Ono je pro mě obtížný najít právě jako funkční obraz, kdy je tam nějaký typ harmonie. Ale ono, mně se ještě tam líbí jedna věc v tom, co ty si říkala, že se vrátím na začátek toho našeho prvního dílu, kde já jsem mluvil o tom, že je právě důležitá ta důslednost. A musím teda sklonit opět jednou, složit poklonu tvý důslednosti, protože díky ní ty jsi se dostala na tu hranu a mohlo se to začít otáčet. Mnoho lidí zůstane v takový jako vlažný polívce, díky který se tam tak jako mydlej a v podstatě se nedostanou na tu hranu. Jo, takže jsem za to rád i za ten příklad toho, že důslednost je velmi důležitá pro život. I když nás přivede na pokraji e, propasti. Možná právě díky tomu si můžeme uvědomit věci, o kterých bychom si jinak prostě neuvědomili. Jo? Ale když se vrátím teda, dobře, mluvme tedy o tom, že řekněme východiskem je neúplně dobrý příklad, který získáváme e, ve vnímání a prožívání vztahu mezi mužstvím a ženstvím. Řekněme, že dost typicky se žena dostane do vleku svýho anima, tím pádem vlastně její ženství se nerozvíjí a její animus jí jako určuje vlastně řekněme její osud. V jiném případě, když teda do toho bychom započítali i ty muže, protože ty si říkala, že vlastně i překvapivě jako dost mužů sleduje, sleduje tyhle ty věci, se muž dostává do vleku svý animy. Pro mě několik mužů v posledních podcastech totiž mě psali, e, reagovali hodně na vztahové záležitosti, kdy mě třeba jako psali, jo, takhle my se cítíme, takhle to máme. To znamená, podle mě, muži se cítí momentálně vztahově e, stejně nenaplnění jako ženy, jenom to tak asi nedávají najevo a takhle si ti to nekřiče jako ty ženy. No, tak jasně, muž to strkat pod koberec prostě, no. Ale ale řekněme, že, že, tohle je jako typický, typická disonance, která v, prostě v to vztahovém poli je. Žena je, je, vlečená animem, muž je v jistém smyslu jako pohlcovaný animou a e Řek, řekněme, že asi by stálo za to mluvit o tom, jako jestli se s tím vůbec dá něco dělat, mm. že jo? protože uh, kdyby to mělo zůstat jenom takhle, tak, řek, tak by měl pravdu asi ten můj profesor, který tenkrát na, na patologii, když jsem se optal, jak on to vidí vlastně mezi mužem a ženou, tak řekl, že byla takový hodně stará škola, to byla, jo? řekl, kdyby nebyli, kdyby spolu neměli potomky, kteří jsou schopni mít další potomky, řekl bych, že patří k odlišným živočišným druhům. A pak mi to ještě dovysvětlil, že vlastně jako osel a kůň mohou také mít potomka, ale ten už se dál nerozmnožuje. Čímž příroda říká, toto není podporováno. Ale vzhledem k tomu, že muž a žena mohou mít potomky a ti zase mohou mít potomci, tak příroda říká, je to stejný živočišný druh. Ale ten náš patolog by řekl, že se mu to tak nejeví. Jo. To, by to, me, to, by, to by totiž byla neprůchodnost už takového kalibru, že by teda ospravedlňovala existencialistický pohled na svět, který by řekl, smysl tam není a nemá cenu ho hledat. Ale když jdeme hlouběji, tak tam smysl samozřejmě je a má smysl ho hledat a dokonce bych řekl, že je nevyhnutelný, aby s tím člověk začal pracovat. A já bych teďka vlastně chtěl říct, že... Když bychom to zjednodušili, tak žena, která si uvědomí, jaký vliv na její život má animus, potřebuje získat těžiště, ze kterého může s tím pracovat. A to těžiště není v nevědomí. To těžiště je samozřejmě ve vědomí, a musí to být teda tím pádem ženský těžiště. A já bych to řekl takhle, jo. A budu teďka mluvit jako úplně jako primitivně, jo, protože mluvíme o velmi komplikovaných věcech. Ne, já jsem za to ráda, protože je důležité, aby si to lidi dost fakt jako dokázali představit ano, prakticky. Přesně, aby toto bylo zjednodušeno. Ano. Když slyšíš s, s, sportovce, který mluví o tom, že se jim jako dařilo, tak velmi často používají větu, hrál jsem svoji hru, hrála jsem svoji hru. To znamená, že si člověk nemůže nechat vnutit hru toho druhýho. On to není jako protivník, ani žádný nepřítel, ale je to skrytá energie. A když mi vnutí pravidla svý hry, tak se vlastně vůbec nic nezmění. Řekněme, že změna může proběhnout tady, v tom, v tom vědomém světě, jo, v, tom, v tom 3D. Ale i když je malá, tak je vlastně v něčem jako ohromně veliká. Tedy žena může s animem pracovat z pozice ženství. Stejně jako muž může s animou pracovat jenom z pozice mužství. Jinak to udělat nemůže. A my vidíme na dějinách lidstva, jak, jak se o to lidi instinktivně pokoušejí, ale samozřejmě úplně jako neúspěšně. Jo. Muž místo toho, aby dostal pod kontrolu svoji animu, se snaží dostat pod kontrolu svoji manželku. Žena místo toho, aby ženským způsobem vlastně jakoby odzbrojila toho anima, tak buď se taky stává maskulinní, anebo takovou, jak jsem říkal, tu nepřítomnou duchem, nepřítomnou výlou, jo, která si cestuje někde, prostě po astrálu a má žádlivýho milence, což je její animus. Jo. Mě občas vyprávila, mi říkala jedna klientka, říkala, nejhorší bylo, když jsem šla ze školy domů. Dvakrát týdně minimálně moje matka ležela na chodbě bytu a vedle ní ty dvě prázdné lahve. A to bylo toho, z čeho jsem měla hrůzu jako, jako malý dítě. A to jsou ty výlety, na který tu ženu bere ten animus. Vlastně dost hrozná věc, jo, protože ženy pijou sami a chlapi jdou jako do hospody. Že jo. Ale vraťme se zpátky k tomu klíči. Jestliže si nemám nechat vnutit hru svého protivníka, pak jako žena musím zůstat ženou a tím odzbrojuju toho anima. To znamená, že můj jin zmírňuje yang, který přichází z nevědomí. Ten muž to musí udělat úplně v obráceně. On disponuje yangem, který otupuje jin zevnitř. Proto on musí vlastně zůstat velmi pevný a musí určit hranici, kterou ta anima bude respektovat. Jinými slovy, e a si můžu představit jako vodní nějakou plochu, jejíž hladina se nezdvihne, pokud tam nepostavím stavidlo. To stavidlo je vůle, kterou uplatní Jangově ten muž, ale na sebe. Ne na svoje děti, ne na svou manželku, ne na ten svět. Tohle na sebe. obrovské jako o, o, tom vědomí už. Mě teď jako napadla situace, Uh, aktuálně mám dvě kamarádky, který uh, partner je opustil, ale je to nějaká historie, že předtím už zase jako k ním šel od nějaký jiný partnerky a teď jde k jiný partnerky. A je úplně evidentní teď uh, jako při těch dalších přesunech, že on se jako po každý identifikuje s tou novou partnerkou mhm. a je to jako kdyby to byl dvakrát nebo třikrát vlastně úplně jiný chlap. Jo? Jako když byl film Nevěsta na útěku, kdy ta nevěsta po každý vlastně žila no, no, jiný ano. život podle toho partnera, tak tady teda schodou okolností je to jako naopak, že se takhle přizpůsobuje ten muž té ženě a vždycky má pocit, že to je teď jako vono, jo. A pak zase po nějak po x letech je opustí a zase najde to jiný to vono. Je tohle třeba u toho muže vlastně ten příklad taky, tý nespracovaný jako přesně anime? Tak, přesně tak. A já vždycky říkám, že anima vlastně jakoby... Jak bych to řekl, ona, ona oslabuje schopnost vůle u toho muže. Proto on se potom se domnívá, že tím, že on, on je jako, že já se teď vůbec nemůžu vzpomenout na to slovo, ale jak se jak třeba uplatkáři vlastně tím někoho, uh, jako otupí taky jeho vůli k nějakému dobru mm -hmm. nebo k harmonii, že jo. Takže takhle korump, korupce, ten muž je korumpovaný tou animou, on ho korumpuje a proto on není schopný jednat, jednat se ve svý vůli. Právě. Když toho schopný je, tak potom jenom zořivě vlastně. Právě, jakože mě tam přijde jako zajímavý ten moment, jako rozpoznat to, že teda se stávám, jsem vláčený někam. Obvykle to, mně to přijde, možná to jsou i takový ty jako různý závislostní ano, přesně, typy vlastně přesně, vztahu. Přesně. No jo, ale tam právě je to tak obrovsky jako těžký nejdřív to rozpoznat, že už se, zase se jako vychyluju někam za A a za B, pak teda to jako dokázat zastavit, protože tam ty lidi prožívají strašně silný jako emoční puzení. že jo. Opravdu vlastně to je to závislost, jak kdyby byly závislí teda na alkoholu nebo na něčem jiným, tak tady jsou závislí na tom třeba partnerovi. A tam mi přijde, že to je teda neuvěřitelně jako náročný proces, aby yeah, ho ten člověk yeah. jako zvládnul sám, aniž by mu někdo dal tu, tu ránu do hlavy, a řekl mu hele frajere, už to zase děláš? Jako už to zase nejseš ty, už se zase vzdaluješ vlastně od toho, kdo ty seš? Proto, proto tam musí fungovat dvě úrovně, jo. První úroveň je ta vnější, to znamená, mám tady partnera, do kterého to určitě budu nějak promítat. To je jasný. Ale zároveň si musím uvědomit, že se to týká té tý mojí vnitřní části, že ta moje celá bytost je jak mužská, tak ženská. To znamená, že to, kdy hledám toho ideálního partnera nebo tu ideální partnerku, tak to je ve mně. To je ta moje ženská nebo ta tvoje mužská část. A to je primární, to je východisko. Introvert se bude opírat tady o to, a extrovert to bude hledat ve vnějším světě a jeho introvertní složka mu bude vždycky říkat, jo, ono to tak vypadá, ale není to tak. Tohle je taky podle mě důležitý, protože my tady řešíme s různými jako hosty vztahy. Obecně vztahový podcasty jsou nejposlouchanější podcasty. A tohle, co si teď řekl, mi přijde jako zajímavý moment, protože já zase, když si vemu sebe dřív, Uh, tak uh, já vlastně jsem pořád jako měla pocit, že mi něco jako chybí, jo? A samozřejmě ty vztahy mě trápily, proto jsem to hledala, protože, jak jsem říkala, vždycky jsem si pak uh, narazila toho nakonec slabšího chlapa, takže jsem stejně nakonec byla sama, nebo cítila jsem se vlastně být sama, protože já ano. jsem byla ten, kdo dával a podporoval. A uh, přesto ale. Já vlastně jako v tom vztahu bych byla ochotná jít prostě ve dvě, ve tři ráno, kdyby mě ten chlap zavolal a řekl přijeď, Tak já bych prostě přijela, protože uh, samozřejmě máš tu tendenci jako dělat, dávat, abys teda jako uh, zaplnil to, co ti tam vlastně chybí, že jo? A máš pocit, že ti to dá ten druhý partner. A já jsem nad tím shodou přemýšlela teď vlastně o těch vánočních svácích, kde mi vzniklo, jak už jsem zmiňovala, x ní, kdy jsem jako byla sama a opravdu jsem si jako uvědomovala na té vědomí úrovni, že tady tu prázdnotu už nepocituju, že se cítím vlastně být komplexní a že nemám potřebu ani tolik času trávit s tím svým stávajícím partnerem. Jo? A že mi zmizelo takový to jako nutkání, kdy opravdu jsem unavená stejně hlavně, aby jsme se jako viděli. Jo? Takže možná, že i tohle, co teď tady sdílím, tak pro naše posluchače možná asi může být taky jakoby inspirací a nějakým signálem toho, aby rozpoznali u sebe teda právě, jak na tom jsou nebo nejsou. Ano, jo? ano. A proto teda ten Jung to nakonec zjednodušil tak, že říká, důležitý je obojí to partnerství. To partnerství, který směřuje dovnitř, tedy u ženy s jejím animem a u muže s jeho animou, ale stejně tak je důležitý to partnerství, kdy jakoby je tam ten odraz. Protože jako, když funguje obojí, tak bych řekl, že funguje i velmi dobře ten vztah. Jo? Protože jako budu ctít anima svojí ženy, ale nenechám tu ženu, aby příliš jako uh, její animus, uh, bych řekl, terorizoval mojí animu. Mm -hmm, jo, jinými slovy, nedopustím, aby moje žena mi jen tak snadno zkazila náladu. <laughs> jo, kdybych to řekl jako, čistě prakticky. A stejně tak, nebudu nutit svoji ženu, aby se mnou rozebírala teorie relativity, když jejího anima to vůbec nezajímá. Ten řeší ještě úplně jiný otázky. Milí diváci, milí posluchači, dostali jsme se na závěr krásného tématu, jsme u téma celistvosti a těším se a doufám, že vy také na třetí dír s Pierrem Lašes, kde si budeme povídat o vývojových stádích Animuse a Anemy. Mějte se do té doby moc krásně. Pierre, díky. Díky moc, taky se mějte krásně, zdravím vás všechny.